Vy jste tři bratři. To je jako ta pohádka, tak si říkám. Za posledních 8 let jsme vplavaný, řeknu výsledkově, nejlepší na světě. Rozdat závod s Kanaďanama, že jo, tak kde jinde. No tak za 2 dny rybaření jsme porazili 11-2 na ryby. V dnešní době prostě všichni chtějí chytat 30-kilový kapry, protože 20-kilový jsou málo. Ty jsi za loňský rok 22 byl na třech mistrovstvích světa? Ano, černý stín a já říkám, no tak teď už nás něco sežere. Přesně ono, někdo si řekne, jo, jdeme se flákat do Afriky. A jako, ježíš, to je černá puma. Porty se šel první den projít a potkal krajtu. Pár lidí může myslet, že jsem i trošku nějak arrogantní nebo něco. Tady vyletíte 15 000 km chytat kapry. Prostě já přijdu do Itálie, kluci se tam se mnou fotí, já na ně koukám jak to a tady v Čechách se neděje nic. Rybománie. Místo pro všechny rybomaniaky.